Nazdar, psychopati. A pokud jste viděli ten předešlý videosák, tak víte, že bohužel jednoho z dvou Rumunů, který okradli dědečka Říbečka, pustili na svobodu. Byl jsem tam ještě večer, kdy slíbil Likvouš, že ho bude hlídat a bude u něj spát. Bohužel nedorazil, jo. Co bychom k tomu řekli? Asi tak, že je to herec a mohl někoho potkat, mohl se skáučkovat, takže já mu to úplně nemám samozřejmě za zle. Nicméně blikám, Komorníkos, ke Komorníkosovi, jdeš Komorníkos, jo pojď, jestli můžeš, kolega, ještě to stihneme. Tak, a zdravíme našeho oblíbeného, ale slavného... Herec, já jsem taky oblíbený herec. Tak slavného, neoblíbeného herce Komorníkose. Dej mi raději Vajnost a bude hned líp. Vajnosti samozřejmě dám, protože Bruno jsem oficiální herec, jestli tak se připoutej. Počkej, já se nepřipoutám, ale dám si sedačku. Tak já to znám, jak to tady funguje, ale tady ten to mobil, nefunguje. To si dal ty dozadu, jo, ty si dozadu. Tam se dopředu. Tak, já jsem teda ještě vůbec nic neříkal, jenom že jedu pro tebe, řekni si to sám, je možné, že se budeme už s tímto oblíbeným, neoblíbeným hercem loučiti, nevíme jestli na chvíli, na dlouho, nebo do životně, dokdy, jelikož se řeší teď taková situation, zajímavá, co vlastně jakoby dál, jak dál s Hankou, což je asi konec, jak dál tady a tak dále, jelikož ty máš možnost jet někam. Ale řekni si, co chceš. Aby si přišel nahoru a aby si to slyšel, že zavolám tomu kamarádovi. No tak počkej. Tak jeden v Děčíně mi pověděl, že 28. protože hlídá od kamarádky psa, on má záhradu do... Že bys 28. tam mohl jet. No jo, tak hovorím, tak tebe jebe do píce. Dneska je 17. A ten druhý mi pověděl, ten je ale v Martině na Slováky. Javol. Slovakia? Ja. Kia, Slovakia, ale si kupuje samé Kia. Počkej. No a on mi povedal... Igen. Hej, řekl slovensky ano. Hej. Nie, po slovensky ano je ano. A hej? Hej to znamená jakoby hej, tak aj tu to znamená. Já myslím, že ano je hej. No dobrý. Hej. Takže Martiny, teoreticky a ten ti co jakoby řekl, že... No, tu máš dveře otvorené. Takže... Príď kedykoliv. Mi povedal, lebo on je Slovák a hovorí po slovensky. Tak, takže aktuálne... A mne je akurát smutno, že keď tu odejdem a už nebudem Hanku nikdy v živote vidieť. Lebo keď odejdem raz, tá už sa nikdy nevrátim. Tak som tak uvažoval, že bych ešte tady zústal. A jak lebo, to máš vymyšlené? Lebo furt i miluji a chtěl bych, hej, aby se vrátila. Hej, originál. Ale, jo, ale počkej. Jak by to teda bylo dál vymyšleno, ten byt a tak dále. Jo, řekni si k tomu, co ty chceš. Já úplně to nevidím a nechci tady říkat nějaký hovínečka, klasické hovínečka. No a já si můžem dát co vymýšlet, ale máš zelenou, ale pomalý. Řekni si, co chceš, je to na tobě, ale teď máš svůj monolog. No, dobře. Možná poslední, možná předposlední, možná bude pokračovat. Ne. Takže si řekni monolog. Když odejdu, tak přijdeš do Martina, zobereš pár známých herců a přijdeš se pozrieť, jak tam žijem. Určitě, to určitě. Ale teď vlastně, jaká je teda aktuální situace, co se bude dít dneska, zítra, co se budete dít? Já aktuálně nevím nic, já to mám nějaké zprávy, to jsme si včera zankousali. Ona tam nějak extra šťastná není, teď to si na videosaku uvidí i Jitka, co mi napsala Anka, pak se bude jedna druhé vymlouvat. Tak to je, jaké by já jsem říkal, o lečí, já lečí. Oni tak žijou. Jo, takhle. Já teď přemýšlím teda, ale jako teď máš dneska, zítra, co jakoby dál. Teď jedeme teda dát do frcu takzvaně mobilost, to je jasný. Mm-hmm. Tomu kámošovi uvidíme, co musíme a jak, ho ale rozebrat a vybrat kartu, lebo jo, tady je kryt. To je všetko kryt. No tím to nech, ať to nevylmíš, on ti to udělá. To je kryt, ale zadu je kryt. A co teda vymyšlený od dneska, zítra, nebo nevíš ještě, nevíš? No, aktuálně dneska, zítra, nevím. No, mě povedal, Daniel Dička nie je perfektný chlap. Odjel. Z Martina. Zdravíme. Neodjel. On mi povedal. Ne, ty, že bys odjel třeba dneska nebo zítra. No, on mi povedal, že aby som prišiel, že tu máš vždycky dvere otvorené. Tu máš místo. Tu je, tak to je na záchodě.
On má, podívejte se lidičky, priestor pre život. To je na nete, na internete. A on pomáha lidem. Na ulici. No. Borec? Ale tam se nemůže chvastat, on jim dává rýchanov a tak. A co tam bude dělat ty? Ty bys mu dělal dozorce, ty vole. Já si s ním tykám, on si taky dá večer nějaké to vínečko, tak asi s ním dám večer to vínečko. Tam se musí makat, on má... To jsem se chtěl zeptat, jak se, on to, velký, jak se to kompenzuje, to bydlení a tak dále tam. 40 euro je na měsíc. A kde to ty lidi berou, těch 40 euro? Tam mají možnost tak, nějak pracovat? Nebo? Ne, no, ale oni jsou... Lebo nechlastají a jsou prihlásení, vybaví jim to sociálne, zdravotní a tyhle pojištění. No, tak mají. Ale počkej, 40 euro je za dva, takže 20 euro. Ty jo. Lebo jak jsem, já jsem tam už byl, jak jsem poznal Hanku. Aha. Tak ona si Ostravě vlastně, jsem poznal Hanku, vzal jsem vlastně ji tam. Z tohoto kojeneckého tábora si tě vzala? Ne. Přilepila si tě na hrb. Počkej, neskáč mi do... Soráč, sor. V Ostravě jsem poznal Hanku, chtěl jsem jít do Vranova. Ale ona zůstala sama, lebo se ztratil Mirek Prášil, její přítel. Tak jsme zůstali spolu, hledali jsme ho a počkal jsem, jak jsem dostal výplatu a šli jsme tam do Martina. No a v Martině jsem si našel práci v Neografia, to je vydavatelstvo, tiskárna a také věci, tam jsem dělal, vydělal jsem nějaké prachy, vybavil jsem práci tady v Pardubicích a přišli jsme tu s Hankou. Měsíc jsme žili na Hotel AB, pak jsme si vzali podnájem, sedm let podnájmu spolu, všechno bylo v pohodě. Až nakonec jsem se spoznal s Alešem, Bérem, psychopatem. Ano. A všechno se to skurvilo. Tak, děkuji. Lebo začali, jsem rád, že to máš takovou. Začal mi tam vozit bežďáky do bytu. Ano, ano. A nebylo, nebylo to tak náhodou, že ty sám si se tam navezl likvouše a sám se tam chtěl vlastně mít? Já jsem tam likvouše. Mího bylo nebylo líto, to tak? Podle videosáku mího... Ty jsi takzvaně oficiální kidoň. Podle videosáku mího bylo kidoň. Líto, že je na ulici, povídám, pojď, tak. Dám ti kafe. Takže já jsem to tam vlastně nenavez. Dám ti vajnu. Hele, jsme teda na řáchle Novakom, kde vidíte, je to ulice v Ráji, počítače, tablety, mobilní telefony, prodej, servis, je tady prostě všechno. Uvidíme, zda teda to se nějak splněží a za chvíli se dalo. Uvidíme, a kdyby mi dal nějaký druhý telefon, nebo já potom bez telefonu, co budu dělat? Bohužel jsme nepochodili, jelikož aktuálně... Ach jaj. Co? Ach jaj. Ach jaj. Ondros nemá, protože zjistil ještě nějaký mobilos, aby se to vykompenzovalo, love a mobilos, aby jsi měl vlastně čím volatí. To znamená, že zkusíme ještě Afi. Děkuji. Afi Palation. Palation. Ne, ale si já ho jako používám, takže já jsem s ním spokojený. Jo, ale počkej, tak... jsem špatně zavřel. Tam je trošičku, víš co, replay, tam je vyštípej, takže prostě ta cena, jo, aby se to něco vykompenzovalo za takový mobil a ještě za prachy, bohužel. Takže co, afičko, já pak teda ještě pojedu za vříbečkem, tady vidíš, zkontrolovat. Tady to nevidíš, když si děláš. No tam je tady panec dole, já vyštíplý. To já nevím, jako to ti může spadnout, ani o tom nevíš, jako mě. Taky spadnul mobil, vole, rozplákal se, když tak se stáhne okýnko, display. Mm. Takže jako... To rýtí. Takže co, zkusíme teda afičko? Zkusme, půjde se mnou? Půjdu s tebou, ale pokud to tam bude třeba na dlouhé lochte, tak mezi tím budu muset odjet, budu si třeba za Řípkem nebo nevím, ale pokud tam bude fronta a bude se to zapisovat vole hodinu, tak to jako nedám. To bys mi pak třeba dal vědět co a jak. Do ryti. Takže za chvilku uvidíte do ryti. Komorníkos vlastně teď jede takzvanou smutnou scénku, ale můžu říct, že to máš fakt nařáchlý a profesionální. My se teda nejdřív stavíme za likoušem, a dozvíte se, proč nebyl včera u dědečka Říbečka, jakož jsem tam byl ještě v noci ho kontrolovat, a on slíbil likvou, že u něj bude spát a bude ho hlídat. Takže to se dozvíte, proč u něj nebyl, teď ho naberu. Jinak volala mě ještě dneska Eddie, která je aktuálně, je to mobilní operátorka, Eddie, a pracuje vlastně ve Skvotu, kde přijímá objednávky přímo ve Skvotu.
Takže vlastně ve squatu, ale bohužel se nedaří kšefty a nemá co pít, co kouřit, co jíst a ani kočičky. Takže psychopate, prosím tě, přijeď a vše mě dovez. Já říkám, Eddie, já bych hrozně měl rád, ale víš jak, bohužel mám jinou píp na starosti. A co jako já? Co jako já mám dělat? No, ale se nestíhá, protože já chci prodat telefon, abych měl na cestu na Slovákii. Jo, za ale... kamarádem. Hanka mě nechala kapacitně, se na mě vysrala. Ty vole, to je na záchvý slovo. Kapacitně? Jinak teda doufám, že Liko už přijde k tomu Lidlu, ty vole. Včera jsem mu říkal Lidl a on čekal u benzínky, že jo. Kapacitně tě nechala? To je jako víc než jako... Jak? Kapacitně. No, je to originál kvalita. Originál kvalita. Ale život je dáko, Borníkos, víš co? Nikde není psáno a dáno, že já budu zase svojí ženou do smrti. Za měsíc mě řekne ty debile, vole, oficiální demente, adios amigos. Můžeme to říct? Každý člověk udělá chybu v životě, já jsem taky udělal. Já dělám jenom chyby, vole, já nedělám nic správně. Vidíš někde ty kouše? Kouše nevidím. No, ten se asi říkal pět minut, ty vole. Jestli nesedí v košíku, na kupní košíku. Pět minut říkal, vůbec se nevidím, ty vole. Ale každopádně mi to taky. Tam je, ne? Není to on? Ne. Ne. A to je, nej to bruslák. Ne, to je jenom, to je dvojník. To je vlastně pak v příští herecké epizodě bude hrát dvojník, dvojníka. Jako kaskadérský pády a herci už nemají dvojníky. Chápete to? Dublery. Komorník, která ještě nemá dublera. Já zatím nemám, ale zvládáš. Už se na tom pracuje. Ale takže pokud sem teda Likouš dorazí, tak za chvilku uvidíte Likouše. Nabereme ho, dáme Řípkose. Zkontroluju, jestli má peníze, protože včera, víš, kdo tam byl včera u Řípka? Pamelka. Najednou tam byla Pamelka. To se dával čekat. Za chvilku tam bude Packa, za chvilku tam je Meissner a včera mě u sebe, a... abych nekecal možná 15 stovkám. A Milenka, aby tam nebyla. A, tak to už je úplně, to je pase. Hele, tamhle je, on to má našel. Tak já jenom jede. To je žena, to není, to je auto bez říče. Hele. Meškaný hovor mám. Počkej. Tak to je dobrý. Vidíš, a já jsem udělal tu mikinu. A se stala junovky. Pojď takhle no, Likouši. Tady z té strany pojď. Come on, zíbite, už pojď. Mám pro tebe na prodej telefon. Pojď rychle. Jinak tady je hrozný smrad z těch tvých bot, jo. Musím ty boty vyhodit do píči. Jo. Jo, on neměl zlomenou nohu. On měl akorát malý boty, komorníku, chápeš? Ano. Je bingos. On měl, tak a teď live nám řekni, proč jsi nebyl u dědečka Říbečka a proč jsi tam nestrážil. Poněvadž jsem šel do letního kina. Ano. A byli tam čtyři fanouškové. Jeden teda nepil, ten řídil. Ano. No a oni prej. No tak nemáme co pít. Dojít do Alberta, tam mají do 10 nějakou vodku a džus. Tak přivez pět vodek. Džus. Co ti jebe? Pamatuju si čtyřto vodku, jsme rozdělávali. To je smracej bod. No povídej. Pak si nepamatuju nic. A se nám se probudil ukusený. Jo, takže Říbeček, já jsem se tam stavoval v noci a on mě říká, Jarda tady spí, a říkám, kde ty vole? On si myslel, že tam spí, protože jsem ožrali, měl tam ještě rum, skoro celý, měl tam víno, měl tam pivo a můžeme teď tipovat, kolik bude mít u sebe peněz. Včera jsme říkali, já teď nevím, ale myslím, že 15 stovkám nějak jsme říkali. Jo, tak vím, že měl 2 kilo, litr měl a 22. teda uvidíme, co se s ním vymyslí. Řešíme teď s komorníkosem, co dál, jestli bude opouštět reality show navždy, nebo neopustí, nebo... V pondělí se má vystěhovat. No. Mají to. Co dneska? Čtvrtek. ale jsou tam jede ty boty? Jak jsi včera tam ho... Jo, jsem já dal? Hodím tam. To nejsou boty. Ne, já musím dát do kofru. Ne, oni jsou dobrý, Olomoučáky. Ale prostě smrdí jak olomoucký sedečky. Já jsem včera říkal, co to tady jak smrdí, ty vole? Koukám, jestli se nejsem posranej, viď? Roky není posranej, ty vole, říkám, to není možný. No a pak jsem našel boty, vole. Ale uvidíme teda, kolik má lové, co mu teda zbylo a jestli tady vůbec bude. Aktuálně máme, ty on už je 12. 12. Chápeš to? 4 minuty 12. Jinak teda on, když vyleze ven, tak sedí na tom obrubáku a on tam třeba sedí, vole, já nevím kolik hodin, že jo? Vypadá, že tam nikdo nesedí. No to je, počkej, napravo sedí někdo. Napravo není on. To není to ten? Bruslák, ty vole.
Že je možný, že samozřejmě tady se zjeví i bruslák. Ne, to jsou nějací jenom komparz, Lidi, beru to všechno live, to znamená live, ať se všechno zvíte bez žádného stopingosu. Jestli tam bude, jak to s ním bude vypadat. Že Komorníkos má ještě takový jeden nápad. Klidně si to řekni, co tě napadlo. No tak já jsem to povídal, ale to reálně asi nebude. No není to podle mě moc reálný, ale říct to klidně. Klidně to říct můžeš, jo? Jak přemýšlíš? Srovnal. Ne? A máš co na srovnání? Jo, mám. Hele, a to ty boty. No, já jsem vyhodil ven, že pokrábe do kusů. No, ty smrděj, ale... Já jsem to dosku slabou zase. To nevadí, počkej. Prapatý dně. Já jsem si udělal challenge, ty píčo. Pfuj. Co? A co tady ty vole, proč pajdáš? Ty pajdo. On už to hraje, teď nemáš rád pajda pajdavce, vole. Ještě má po odřehu tu patu, ne? Ale můžeme říct, že vlastně ze zlomené nohy, nártu, chodidla, rukou, no, hlavy se vlastně zrodilo malé boty. Chápeš to? Chápi to? Tak, jinak my jsme se bavili třeba o tom strážení zíbečka. Jaká je, vole, záruka jistota, že třeba se tohleto nepovede zase třeba večer? Za to strážení. Ale chodím tam každý den, takže bylo poprvé. Ale může se to stát teoreticky, ne? No, ale bude to určitě dvakrát nebo třikrát za sebou. Ale teoreticky se může, to může stát. Jo. Říbeček spí? Kde máš Edi? Kde? Nevím, kde. Edi mě volal, že potřebuje kouřit, pít a tak dále. Hele. Co? Má jít na sobě. Spí ve zvláštní to poloze, Říbečko. Potřebuje, kde já mám. Spokojeně. Já si myslím, že cvaknu ten hrumos. Ladíku! Čau! Čau! Dobré ráno, už je 12 hodin. Hele, kdo za tebou přišel? Komorníkos a Jarda. Který tady... Ladíku! Víš o tom, že jsem tady včera byl za tebou? Co máš okem? Jsi dobrý? Je dobrý. Máš jsi s okem? Ne, už má dobré, už to dobré. To jenom je přivřený. Víš o tom, že jsem tady byl včera v noci, víš o tom? No. Víš o tom? No. A kde byl Jarda? Já nevím. Nebyl tady? Nebyl, já jsem se probudil. A... Tamhle je. Jarno, tak to... Tamhle ho máš. Tady se zase jo, aha, tak, Ládíku, co, potřebuješ něco? Máš všechno? Mám všechno. Můžu se jenom zeptat, zbyly ti nějaký peníze ještě? Koho? Peníze ti zbyly? No. A kolik máš? A máš to ještě u sebe? A víš kde? Můžu se podívat jenom? Jestli to máš, jo? Jestli ti to třeba nikdo nesebral, víš? Nesebral, tak se podíváme radši. Co tam? Tak on už je poledne. Už je poledne. To je, to je ještě málo hodin. Já mám zryskaný hovor, ale si, tak zavolám na to číslo. Jak chceš, no? Já nevím, kam jsi volal, kámo. Já můj malý kredit, pak mi dobije z kredit, ale... Ne, dělám si prdelo. Tu bylo fakt, že jo, máš? Oho, ještě mám tady. Máš, já jsem se lek, aby tě někdo neukrát, víš? Já vím. Jak tady včera byla ta Evička, Pamelka. Jo. Takže to je paráda. Hele, naše typy nevyšly, nebo nevyšly, my jsme typovali, že jo, tady očešou a... To je vynikající, to je dobře, tak to jsem rád, že se takhle povedlo. No. To jsem rád. Vajne skoupit bys potřeboval? No, nebo pivo. Nebo pivo, už nic nemáš? No, mám ještě málo. Kolik máš? Tady máš pivo, co ještě máš? Tam máš minerálku. A nebylo lepší si dneska třeba dát chvilinku, jakoby pauzu od chlastu? Nechtěl bys si dát pauzu od chlastu? Co? Pauzu od chlastu, jestli si nechceš dát. Pauzu. Ne. Přestávku. Ne, jasný. Vidíš, ale si? Dobrý, takže co teda chceš koupit?
Prosím? Víno? Zastavám. Kolik? Ano, tak jo, tak já si vezmu, jo? Jo. Tam to si schovej. Dobrý. Tak on chce ještě vajnos. On chce vajnos. Já mu teda skočím teda pro vajnos, ale to jenom tady k tomu, k větnamčíkovi. Tak my tě počkáme? Jak chcete? Počkáte tady? Tak posledíme. No já skočím pro vajnos. Aby jsme to nezůstali, já mám Rona zamčinejko. Dobře, komorníku, zatím si tady připrav. Příbytek, madraci a budeš vlastně... Počkej, už je další můj nápad? Budeš můj nový herec. Počkej. Zíbečku! Komorník se tě ptá, ale jestli bys nechtěl být zase u komorníka. Jo, tak koho? Jestli bys nechtěl být znova u komorníka. Ještě jednou. Komorník se ptá, jestli bys nechtěl být zase u komorníka. Ne. Nechceš. Ne. Výborně, dobrý, tak já jdu, jo? Takže tím to je vyřešený. Tam nebo chlastat. Jo, tak já přijdu za chvilku, jo? Jo. Lidi, neuvěřitelně se stalo skutečností a Řípkovi prachy nechybějí. Nevím, jestli třeba... Asi ne. To znamená, že fakt ho... Já jsem si myslel, že třeba Evíčka, ne že ho třeba ubere, ale že něco koupí. Jo, možná, jestli neměl 15, tak možná ten rum se koupil dobrý, ale... Asi tak. Což vlastně vy třeba mě píšete o těch videosákách, o těch penězích, mu to někdo veme. Až ty videosáky vydám, tak už samozřejmě ty peníze budou za pochutiny v trapu, takže asi tak, jo, asi tak. Ale chci vám ukázat, Libe, že ty peníze má, že mu někdo zatím nescizil a ať to prostě máte, Libe, jo. Úplně jako nepředpokládám, určitě cizinci, vole, tady ty videosáky nesledujou, jo. A nepředpokládám, že někdo z vás tady půjde mu něco brát, jo? To prostě by bylo impossible. Co ale s komorníkosem? Jinak okamžitě, rezolutně, Zíbeček řekl, že ke komorníkovi ne. Že komorník tam byl teoretický nápadost, že by šel ke komorníkosovi, no ale ten nápadost byl samozřejmě, Řípka by to stálo víceméně všechny lové, že by se tam musel platit z toho nájem a tak dále, což je samozřejmě jako, ale vymýšlel to komorníkos. Já jsem mu říkal, to je prostě kravinos, ne, ty bule. Jedu teda pro vajnos a posléze komorníkos ten mobilos, ať si jde teda prodat. Že ten vlastně Ondros mu tam nabízel 15 kilos, co se mu úplně nezdálo. Pokud mu dají asi víc, pokud mu nedají víc, ať si tam prostě už zajde sám. Já teď úplně nemám času jako husa klasu. Nemám, protože já nejsem husa a nemám ani klasu. Chápete to? A chci prostě si ještě dneska live sám interně zaplavat, ty vole. Zaplavat na Sakrojině, případně ještě zaplavat na staďák a chci si dneska udělat takovej, vole, jeden aspoň fríčkou, aspoň volno, jeden den, vole, volno. Dalos. Mrkneme se, za tady nejsou herci u Vietnamčíka. Takže prázdno, opuštěno. A jste tady byl? Jo, tak on šel tam někam do záru. Jo, asi pod most. Seděl tady. Jo, dobré, tak... Vajnosy pokoupené. Jinak, jak jsem říkal dědečkovi Řípečkovi, nechtěl bys si dát pauzu dneska od alkoholu? Ne. Nic. Po cestě se zkusím stavit ještě pod mostem, zda tam nebude Meissneros. Určitě, 100% nebude vědět, že tam už je Řípeček, ale nebudu mu říkat, že má Řípečková kosy. Jo. Takže ani Vajnos. A blížíme se k legendárnímu mostu pod mostu hotelu Meissneros. Uvidíme, jestli tam bude, protože v tuto hodinu si myslím, spíš bych řekl pacour. Budou to takzvané rychlé krokosy, běhosy.
lidi vůbec nestíhám ani se stahovat za majsnerosem, za pacourem, nebo je toho frčák, je toho frčák. Jo, jsem otál, že to může být. Strana Bruslák. Bruslos! A zdravíme našeho oblíbeného ITho, mimozemského, nadpozemského, nepozemského, civilního, necivilního. A mám tě. Tak, prosím tě, učil jsi scénář? Učil jsi se scénář? No, ani nevím, čeče. Čeče, to si měl správně říct. Nebyl s podmostem? Teďkon? Je tam mají snalost? Ne. Není, není. Není. Kam jdeš? No, chtěl jsem jít do stanu. Máš ještě čas? Teď jsi měl říct, chtěl jsem jít do stanu, ale načeš změním názor, jelikož raketové kosmické stanice mají dneska zavřeno, to znamená, že budu muset se přemístit do druhé kosmické raketové stanice na základě tvé úvahy stacionární recyklace. Zopakuj to. No, počkej, NASA dneska... Zopakuj to, teď jsem ti řekl, jak jsi měl říct text. Jo, tak. Neumíš text, pojď. Opět neumí text, neučil se. Já teda ještě jenom v rychlosti. Přemístuj se, prosím tě, k raketě a řeknu ti nějaké info. Takže vidíte, Meissnerost opravdu tady není. Co tady je zajímavého? Co tady je nechané vajnos? A ani ty si ho nevzal. Berlo se, minose, nic. Všechno říkám, jedu live. Nebudu Meissnerost ani teď scháněti, že byl ve scénáři, že bude. Tak. A máme pro našeho vesmírného, pozemského, nadpozemského... No? Máš se rozdeseš, kde lítáš, ty vole? Teď bylo ve scénáři, že přijdeš a vlastně první přijde i tík. Kde seš? No? Ty vole! Kde seš, kam jdeš, co nového? No teď jsem tě slyšel, no tak jdu za tebou. Jo. Tady, protože ty jsi měl okolo mě, tři se nevšel, já jsem seděl tady na lavice, ne? Co nového, něco slyšel? Včera Pamelka byla se podívat asi víš kde, nebo za kým, nevíš? Nevím. Nevíš? Ne. Bohu Řivkovi jsi něco slyšel? No, že prý je tady někde pod mostem. No. Fakt jo, a jako sám. No teď tam má další z herce. Je. Chceš se tam podívat? Co? Čau, Jaku. Nebo co? Chceš se tam podívat, nebo nechceš? No, tam je to. Nic, chceš jasný vajnos? Tady to je jasný, to se mi neuptát. Mám tady, počkej, ty vole, abych nabízel, mám tam dva poslední. Co nového, Meissneros? Všechno starým. Všechno při starém? Takže se máš krásně. A spíš pod mostem nebo kde? Pod mostem jsem tady. Přijď zase pod mostem? A proč nejseš u toho, u pacoura? Protože tam to je špatné. Jak špatné? Protože to bych musel asi nezásobovat Gering. Proč? Si Gere tam má s klastem, protože tam to je hned všechno. Nekecej. Takovýhle bohužel jiné nemám. A tady mám úplně poslední. Už prostě... Můžeš na vteřinku, já si tě teda vypůjčím. My se tady budeme podívat, co tam je po té most, aspoň víš. Jo. Jinak víš co, nic takovýho. Prostě leží tam, nemá lové, nemá nic a je to takový, nevím, bohovně. Proč jsi nezostal Aleši v tom bytě, jak jste mu sehnali, nebo? Ubytovna. Musel se tam koupat, to nechtěl. Aha. A nesměl tam tolik pít, jak on chce. Víš? Ty nemáš cigáru, víš? Nemám. Taky nemám, bohužel. Sraš? Dobroč, zase se stavím, jo? A teď to mám jakoby fakt frčák. Já budu sedět tady na lavice. Jo, dobrý, seď. Jebingos. Jebingos. Počkej. To jsou, víš? No, ne, to nechápeš, kámo, pro koho to je. To je zásilková express service služba, protože, hele, prostě já jsem říkal, tam jsem dal klíče. Já jsem říkal, jo, tady, už to vidím. Já jsem říkal před Meissnerosem, no, trošku jiný informace, aby tam třeba na toho Říbečka nějak nešel a atakovat ti nechtěl. Ale tady ty vajnosy si mě poslal Říbeček. Ještě jako něco má, nějaký drobákos má, takže si mě poslal teďkon, poslal si mě pro vajnos, ale
Já si myslím, že ten majsnot by úplně nebyl dobrý, aby tam třeba šel, víš? Aby hlavně i viděl, že má třeba vajnos, víš? Proto jsem mu dal i vajnos. On když tam půjde, tak mu to samozřejmě podle mě vychlastá, ne? Od padělky mám... Co? No. Baťoch? Od koho to máš, nebo co? Od padělky. Neke! Takže zase... I love you. Yes, ty vole, hele, to je kočanda, co? A ty jako budeš se roznožovat dělením buněk? Budou malinký ítíčkové tady lítat? Po Pardubicích? Ty šíbal. Ani nevím, či... Jak teď jsem vybral jsem vajnosti a když budou chtít... Jsou tam ještě s ním nějací herci a jeden vlastně nově aktuální, to asi nemyslím... Hele, tady má jeden herec, který nechal boty. Poznáváš ty boty? A tak smrděje, jsem se vymyslel udělat. Ano, to je Likva, mám buty. Ano. Tak jestli, jedeš se mnou, prosím tě? Jo, jasně. Tak jsi poznal jeho boty? No. Já jsem je i pocítil sebe. Tak jenom, když si zamáčneš takzvaně čudlíček, či můj itíčku. Tak a mohl bych tě poprosit, ty máš dvě ruce, nebo kolik, 8? 14. Vem to do 7. ruky a teď tady to vem třeba do 9. ruky. Jestli ti můžu prosit, já si to ještě zkontroluji. Jestli jsi to... Krásně jsi to udělal. Dali. Tak, pojď, uděláme Express Service donáškovou službu. A můžeš typovat, jaký je nový herec na scéně. No, tak, teď jsem trošku na vážka. Ano, takhle, já, abych to zase tak jako tě nezmátl, znáš ho velmi dobře. Je to jakoby staronový herec, ale teď je v pozici už oficiálního herce. No, tak jelikož by to byl dělecký Žíbeček? Tak to je vlastně taky jakoby dobrý tip, ale ještě jeden, který teď vlastně upgradeuje a bude oficiální herec. Bude také s váma oficiálně pod mostem, nebo ve stanu. No, tak to jsem trošku navážil. Ano, zkus to střelit. A už se dívej po pravé ruce. Po pravé ruce. Kdo tady na kartonu je nový herec? No, co? Ale já si myslím, že tam vidím Lukáše. Tak a máme tady nového herce, E.T. Tady dám herci. Co si o tom myslíš? Tady dám herci. Hele, potkali jsme. Luky, čau. Liboros. Majsnerosa. Počkej. Liboros. Lukáš. Ano, Liboros, aha, ty jsi poznal Liborose? Ano, samozřejmě. Liboros přišel teď z Lapáku. Jak bylo v Lapáku, Liboros? A už přišel? Kde je Liboros? Vlastně ne. Pardon. Beru zpět lidičky. Co jsi dělal, Vedrat? Prdelos. Liboros A to je! To je Liboros A! Podívej! Liboros A! Dá se udělej pas Lukos, udělej A! A, jak to děláš? Neudělám, žádné A. Já dělám originál. Kdo to je? Já dělám originál. Tohleto... Na R. Začíná to na R. Ne. Na V. Neplece, lebo to, aby to nebylo zase tam. To je Vlčák. Tak, a víš, že kdo to je? Víš, že to je, jak je? Vlázen. Byl jsem u něj, tak vím. Liboros. A prosím se, ne to. Tak, dáš to, Řibečku, i to. Řibečku, máš tady vajnos? Určit. Tady máš ještě 20 korun zpátky, schovej si to. Ty máš dneska náladičku. A počkej, já mu to teda dám. My jsme potkali Majsnerosa a dal jsem mu radši vajnos, aby jsem jako... Majsnerosa? No, ale šel tam jeden na lavičce. To nemyslíš vážně. No. Tak, tady máš vajnosy, peníze si schovej. Ano. Oba, to jsou jeho. Jo? Jo. Já se zase stavím, jo? Jo, dobře, dobrý, tak jo, hele. Čus. Dobroš, takže můžeme Dalos. Dalos, jaké Dalos, to Dalos. Ne, protože oficiálně herec teď musíme prodat jeho mobilos a půjde pod stan. Máme tam nějaké jiné místo? Ne, my tam máme dva místa, tam Bruslos a Likvous půjdou a ty nám koupíš jídlo. Tak, ale poslední vajnosti jsem dal Majsnerosovi a dal jsem... Zadne vajnost? I tým jsem nečekal, že je potkám. Brslos. Teď jsem si pral mobilos a bude ole. Ne, tak mi tekutá strava, to je originál. Víte, co je tekutá strava? Jo, ale... To je něco takovýho. Jenom, budete ještě sedět, protože
jestli tak já se tam hodím do toho afíčka. Já ti dám do afíčka, ty budeš známa. No tak ale jdeme, pojď. Tak ale počkej, jestli jsem se nenapil. No tak já nevím, kámo, já nemám úplně, víš co, tolik času. Vidíš, jak ten ale jde do afíčka pro ten, víš. Jak málej, ale zprobovat živý ho, do sebe, kluku. Tak jdete nebo? Tak jdeme, tak jde nové, hneme raz, dva. Ale počkej. Dobroš, tak my jdeme, pokud nás doběhnete, tak my i tým odletíme. Čau, Zíbečko, stavím se. On chce prodat mobil, aby vodil na Slovensku, nemá na lístek, že jo. Takže teď jsem to směl. Teď jsem to směl zařizovat, ale... Já jsem mu nabízal, že by samozřejmě bude ve stanu dostávat vajnost, takže uvidíme, jak se to... Hele, to jsou kočandy. Ty vole. Jinak jsi tam teda furt s Petrem? S Petrem? Ne, já jsem tam sám. Jo? Jo. Ty, to jsou kočandy, ty vole. Pojď. Nahoru. Jo, v pohodě, jo. No. Ty jo, to byly chapadla. Ty jo, to jsou kočandy, já vám ukážu aspoň, vyzumujte si je, vyzumujte si jo. Je. Mě zále, my mu jedeme, co? Budeme na ji čekat, ty vole. Jo, počkej, ty jdeš vlastně kam, jo, ty jdeš do stanu. Ty jdeš vlastně do stanu, takže to znamená, že asi víceméně ty s náma nepojedeš, oni... Asi já jim si ale lichva, víceméně, tam se jedná akorát komorníka potřebuju hodit. Chceš ty boty? Čemu? No smrdě hezky, no, ale jako náhradní. Kolikátku máš nohu? Kolikátku máš? Oni jsou v pohodě, já jsem mu dal větší, oni mu tu zlomenou nohu neměl, oni vám tlačili boty, kámo. Kolikátku máš nohu? 42. A tohle to je? Podívej se na to. Já si myslím, že to jsou možná 42. Abych nekecal. Jako trošku smrdě, ale jako jinak jsou v pohodě. Ale co teď? My jedeme teda do afíčka. Co vy? Jdete spolu někam pokecat nebo co? Co teď dál? Počkej, ale... Nebo kdo kam co? Počkej, ale ty... Kudy budou ještě ke mně, tak ještě... No, jak tak fachtí... Máme tam... Tak víš, co mě napadlo? Pojďte do afíčka, zadíte si mobil. Z Slováku si koupíte vajnosti a půjdete do bytu. Tak. A já si jdu zaplavat. Jdeš s námi? Jdeš teda? A ti dám si zaplavat. Kam jdete? Afíčko, prodat mobilos a on vás ve ještě k sobě, komorníkos. Já nejdu. Ne? Tak počkej, jestli nějak dohodneme, vole, ať to tady... Ty teda jdeš k komorníkosovi? Ne, já jdu už. Taky ne. Taky teda vlastně nejdeš k komorníkosovi. A kam jdeš? No tak to se sem nemusel vůbec řežit, asi se tam. To je to vlastně vyhodíme, jestli chceš. Jo, tak no. Dobroš, takže i ty jdeš... Já to udělám jinak. No. Mám to kousek, takže, a to je pěšku. Jo, počkej, já tady mám plno kravin, vole, podívej se. Dobroš, takže my tady jedeme to. Komorníko z vás zval, ale co ty boty, ty vole? No já zatím vezmu. Nechceš je, ty vole, jako rezervní? Nechceš je jezdit jako rezervní? Ne, to jsou tady... No ale on nechce, já jsem dal nový, oni jsou malý. Mě by byly... A Pedro je nechce? Já bym by byl taky malý. Tak počkej, já aspoň hodím do kufra, když se nedá dejchat, ty vole. Oni trošku smrdějí, víš? Tak, momentálně stopping. Tak, já jsem teda tam dal boty, loučíme se s Ítíkem. Sorry, že jsem tě takhle vytáhl, ale vezmeš to přes pole. Vezmeš to přes pole. Ne, přes pole ne, já to jenom dáme kolem ruťáka. Přeletíš normálně, raketově. Je Vingos. Poslední možnost, návrh, komorník si vezme do bytu, poslední? Ne, nechce. Dobrý, tak jenom aby jsme to ujasnili. Pojď z druhé strany. Komorníků tobě už nikdo nechce, vole. Ani Říbek, vole, ani Likva, vole, nikdo. A mě to jebe. Jdeš z druhé strany. A mě to jebe, já to mám plíci. Čivo, jsi Bingos, ať se daří zase za vozvu. Jseš na mobilu? Jseš mobilní? No. Výborně. Tak vědí, že je jenom dva dny. Tam budeš. No tak. No, ale už tam nikdo s tebou nechce komorníko zbejt. Ne, nechci. Tak já ne. Vidíte, možná ani ten Bron. Tak se dej. Ani ten Bron možná by, vole. Radši by někde na chaloupce běhal v terénku než v bytě, to já taky. Takže... Ale jinak Řípko samozřejmě první co řík, tak se hnedka chlastal, že jo. Řípkos. To je prostě, vole. Tak jsem Bruna nebral, jsem neviděl, že máš... Hele, ale nechceš teda ještě jít s námi do toho, do afíčka, Likvo? No, ale to jsem o tom přemýšlel, že bys mi mohl udělat afíčka a já bych šel do těch třešových sadů se sednout. No tak teď komorníkos bude majetnej, tak můžete nějakou pochutinu si pokoupit, ne? To bys možná teoreticky i prakticky. Teoreticky, jo. I prakticky mohl.
já jsem tady měl pro vás vajnosy, ale potkal jsem Meissnerosa, samozřejmě. Potkal jsem vás ještě. Potkal jsem, no už tady nemám. Co to machruješ? Už tady nemám, kámo. A když nemám? Tak se podívej do šajtofly. No a já tady nemám šajtofly. A já ti dám, že nemáš šajtofly. Fakt nemám. Fakt nemám. Víš, že bych ti dal? Já vemu nahoru do bytu a Brun ti ukáže, jak se máš chovat. Jako, normálním bezďákům, slušným. Jedeme. Ježiši, promiň, žovko. Jedeme a fíčko. Tak my slušní bezďáci. A ty takhle se nám chováš, Aleši. On tě nepoznal. No už to přehání. Je bingos! On si fakt myslel, že je Liboros. Jo, on si to myslel? Jo. Ty vole. Byl ve zvláštním stavu zase, ale takový byl zábavný dneska. Takový on mě bavil, ty vole. Bojně, Aleši, jako... teď půjde ze mnou, prosím tě. A zapni ty majáky. Počkej, a kam se tak mě půjdu? To nebaví. Kam s tou půjdu? No, do Afička. A ne, že ne, ale jo, ano. Tam se už tě půjdu, půjde s náma Likvouš a tam vlastně to... A když jak už půjdete, tak už jdete pěšky, ty vole, Afička, vole. Počkej, dobré, jestli půjdete, já jemu povídám. Jestli půjdete do Tyršáku si dát nějaký vajnost posedět. Ne, my si půjdeme domů. Však Brun je tam zhazený teď. Já jsem musel zamknout, lebo tak si otvírá dveře. Tak můžeš tu jestli tam chceš třeba se jako víc ještě. To se ještě všechno uvidí. Tak se uvidí. Mají se roz? Situace se uvidí. Ale sedět nejde. Jo, ale sedí. Pustí mu maják. Je bingos! Čus! Mají se tam seděl, dostal také vajnost. Hele, já doma už neuklízím, já jsem se nás řekl. Tak, vynikajícně. Jako vždycky herec. Takže tak bych dal. Jako vždycky. Jsi stále se uklízel? Ty vole, však furt jsem uklízel. Celý život, 7 let jsem tam. Uklízel, vařil, dělal jídlo, všechno. Tak, vynikající. A když mi uteče žena, nemám už zájem o nic. Tak, já jsem si dát energeťák, ty vole, protože už nemám ani energii, vole. Nemáš už... energii. Nemám rád energii lidi, vole. Hele, dej mu trochu toho. Nežeru, vole, nespím, vole, a jsem furt, vole, v pohybu, kdo to je? Jardo, Likouči, dej mu trochu toho vajnose. Jo. Ať se napije ten kůl. Já nemáte si na energiťákách, vole. Lidi, nebuďte na energiťákách, je to nezdravý, vole, je to nezdravý. Ano, do sebe lejte nějaký energiťáky, vole. Radši se vyspěte. Nažerte a odpočíňte si. No a podívej se, kolik tam máš eček. Co? Tam máš eček, ečka. No a ty si mi takhle ještě urve, takže to je, vole. Karový herec vám chce ukázat, jak se... Ne, nechci vám ukázat, jak brečím, ale já brečím. Protože za váma mi bude tady smutno. Já mám kam jít. To nejde. Já mám kam jít. Jenom jde o tak to. Se vrátíš, ne, komorníku? No, se vrátíš. No tak se, budeš mít motivaci, uděláš si vejlet, tam se nazáchneš a vrátíš se. Našlápneš se, vole, namakáš se, trapezi si prostě nahážeš trošku víc. Trapezi, jdem na trapezi. Tricáko si, vole. Trapezi. No. Počkej, ty vole. Hodně, víc nazáchli. Ne, až moc nazáchli, až moc nazáchli. Já si myslím, ale, že normálně, ale bude chybět, víš, komorníku z originál. Originál. Originál bude chybět, víš? Dobré, tak jsem robil pičoviny. Robil jsem pičoviny, jak ale to nerobí. Ale ty jsi to měl ve scénáři, máš červenu. A to právě zelená, ty vole. Ne, dobré, ale tam je slovo. Ve scénáři jsi měl to, že jsi měl dělat pičoviny. Já taky dělám pičoviny. Já je nemám ani ve scénáři, já dělám, vole, jenom, já dělám celý život jenom pičoviny. Tak kam jdeš? Řekou, že jsi taky? Jo, kam jdeš? Zaparkuju tady a půjdem do toho, ne? No, dobré, jsem zpět. Tady chodíš přece kalbík s Brunem. Jo, já jsem myslel, že tam dolů, a tam je parkoviště, jsem se splet. Tak. Všechno se posralo, všechno se, povím to slušně, skurvilo. Takhle, kdybychom byli upřímní, kdo za to může? Za to můžu já. Za všechno. Originál, správně. Nebo já jsem taky debil, naivní. A prostě jsem debil. A když Aleš o sebe povídá, že je psychopat... Já jsem oficiální dement a ty jsi oficiální debil. No, a prostě dement. Tak to je. Já jsem dement, ty jsi debil. Origino. Kočanda, ty vole. Liko, co? Viděl jsi? Já jsem jíval zepředu. A to zezadu jsi neviděl? Zezadu jo, ale tak zezadu vypadá nějak slobodně zepředu. Ty zezadu vypadá za základ. Jak jsme přišli s Hankou do Pardubic, tady! Nebo tu jsme seděli na lavičce a jsme se procházeli a jsme našli 10 korun a ještě jednu 10 korun. Tak, tady. Tady, jdeme, tam. Mám nějaký černý displej. Tak, jakou zřejmě s náma už nejde. Co to je se displejem? A my teda budeme pokračovat.
No tak. Tak já jsem teda mobil, já jsem si to zesvětlil, jinak lik... No já nevím, kámo, Likvou se už zmych. Likvou se někam zmych. Likvou se zmych, protože... Ty vole, pojď se, já se podívám, kámo, ty vole, ale... Ty už tak, jestli tak to projde za 8 kg, víš co, co já už teď? Tam jsi měl jako nabídku dobrou, měl jsi to prodat, špekuloval jsi, já už teď taky nevím, podívám se. Vole. Že úplně si mi teď nechce jakoby vybírat... Jo, myslel jsi to, ale jeden si myslel a... Tak si dívej, co tady mám, jo? Navajenost mám, ty vole. Asi úplně, vole, taky cukrunk. 35 korun. No. 45... 40 korun ti dám, ať nežeru, protože on tam stojí... 40 mi netřeba. Tam stojí 37. Já nevím. 37 stojí, vole. U toho. Takže... Nic, kámo, prostě přemýšlej. Nevím. Tak já jsem to myslel, že mám, vidíš, počítač, lednice, mikrovlnka. To je, hele, to jsou starý krámy. Ale když taky si to dojdeš, já se půjdu zapalovat. Já dojdu, Aleši. Dobrý, čus, jebingos, já budem kontaktu, jo. Já ti zavolám. Jo, nevím co, už, jasně, jebingos. Já mám nějaký hledy. Jo, zkus něco vymyslet, ale... Nevím to vůbec. Já už teď taky ne, kámo. Podle mě to nejschudnější, jak říkáš, to Slovensko. Nejschudnější a... Ale jsem myslel, že tady mám. Jo, ale měl jsi to vzít první nabídku, teď už, ale to už nikdo jako víceméně. Za těch 8 kg jedině, to by ti stačilo, podle mě. No, asi jo. Hele, čus je bingos. Čus je bingos, je bingos, je bingos. Já si chci zaplavat a... Já prostě nebudu zabývat s mobilosem a prodávat mobilos, jo. Oborník samozřejmě první nabídku měl od Ondrose 15 kg, to se mu jako nelíbilo a říkám, ty vole, vem to, to je prostě masakrový nabídka, že jo. No, ale tady mu řekli, že 890, tak volám Ondrosovi, no ale Ondros už mezi tím jako, říkám, no víš co, tam je ťuklej, prasklej, ono se to špatně prodává, takže nic. A to je tak, lidi, koumete, vole, a hovnu, to samý já, vole. Co to je, ty vole, co to je? Baterka. Ty vole, komu lidi musí dostlačit, ty vole. Ty vole, co to je? Kdy jsem jel? Komorní klos! Lidi, jdu doběhnout komorní klos, aby... Sehnal jsem tady tři motory! Pinky! Paťas! Komorní klos! Chlapáci, pojďte se ještě někoho. Pozdravit máte možnost, jinak moje užovčička krásná přestala. Zdraví fanoušky. Šachy, psychopaty! A kočandy. Normálně nejde to, víš co, baterkos. Takže mám tady silné chlapáky. Silné, co? Nechává svítit. A jak je to možné? Jo! Ty vole! A jo! Tak já, a co ti povedám? Proto já jsem nechal svítit a vybil jsem baterku. Ty vole chlapi, vy jste nějaký automechanici, jak jste na to přišli? Aleši, já ti něco povím. Já jsem vybil baterku, že jsem nechal svítit, vole. Počkej, abys mi viděl. Dáš neutral a vy co vy? Neutrálu, počkej, já si vás dám live, motory, no. Dáš neutrál. Tak to vycouváme do zpátečku a ne, to pak dáme ještě nějaký fotos, jo, až to chytne, je to chytne. A to chce, jestli to chytne. Jste tři chlapi, tak to musíte dát. Zpátečka. Ne, pojdem do, ne, na zpátečku. Pojď na zpátečku tam. Co děláš? Tady ten kousíč, že to chytne, ne? Pojď, to chytne. Jen dopředu, to musí chytnout, ne? Ten kousí to chytne, jde z kopečka, pojďte. Vy jste silný, jak volem strongmeni. Spojka a dvojky. Já mám, neboj. Tak jedem. No jasný. Tak tohle je kdo na to přišel? Kdo na to přišel, že jsou světla zaplý? Kdo na to přišel? Takže tebe jmenuji oficiálním automechanikem. Takže my si dáme fotos a co na začí? Jebej! A úplně na závěrnost, zřejmě jste pochopili, že jsem oficiální dement a nehraju to. Jinak jsem teď dojel k Hrádku a jsem zvědavej, když teď to live stopnu, zda to live naskočí a nebo nenaskočí. Momentos, ale já musím ještě zaparkovat i live. Jak tady jsou vozidla normálně, to je neuvěřitelné. Jak je to možné? Tak, já to dám takhle stranou.
jak se, jo takhle, vypnul jsem světla. Naskočí live vozítko, nebo live vozítko nenaskočí? Už ovčička se dobila. Chcete vědět, nebo vidět ještě na závěr pisakos? Jak jsi mě už povedla, ne teda dnes, i už ovčička zamknout a klíče byly ve startéru. Ale dokázal jsem si poradit ti, normálně to asi znáte, běháčkování. Ukážu vám teda pisakos a řeknu vám k tomu ještě závěros, který teď budu vymýšlet asi 4 hodiny. A až ho vymyslím, tak samozřejmě uvidíte ten závěros. A je to tady. Závěros můžeme říci. Typujte, zda komorní kos bude oficiální hercos. Nebo pojede na Slovaky. Dále typujte, zda se dnes utopím, nebo se neutopím. Co to je? Takže, zda se utopím, neutopím. To mi nekecej, že to odpovědím, má jestli někdo jako vysral do vody, ale tady jsou lidi, protože já jsem šel do druhého stupu a myslím si, že oni se tady vykadili, vole. Jako vykadit se do vody, to už jako není to úplně nic neobvyklýho, ale takže úplně na závěr si musím trošičku spravit čich.